Dobrý den, ahoj, já jsem Janek Rubeš. Právě jsme na Ukrajině, v malé vsi, obci, v této speciální třídě, která nemá okna. A ten důvod, proč nemá okna, je ten, že to je ve sklepě. My jsme aktuálně v krytu školy a důvod, proč jsme v krytu, je, protože jsme 30 km od ruské hranice a děti, když jsou sirény, tak se musí schovat do krytu, jinak by do té školy nemohli. A dřív tady ten kryt nebyl a teď tady je. A je tady díky člověku v tísni, týhle partě lidí, kterým já za to děkuju. A děkuji jim nejen verbálně, ale snažím se jim i posílat prachy, a to skrze klub přátel člověka v tísni, takže se můžete přidat i vy a budeme za to moc rádi. Já vám za to poděkuju a oni určitě taky. A vaše prostředky se použijou třeba na takovouhle věc.